teď už je čas podívat se ze dálky druhého stupně. Nacházíme se v jazykové učebně, kde probíhá můj oblíbený předmět angličtina s pomocí interaktivní tabule a sluchátek. Tak, so the girls, your task is to find past participles. So you must know what is it and try to make it please. Navštěvovat školní klub. Po celý školní rok se zdarma mohou věnovat svým zálibám. Pořád obtisk. A většinou oni drží normálně na tom motovění. Oh,
Barva slepej. Přijďte se na nás podívat 23. června na Boleveckou náves, kde se zúčastníme oslav 630. výročí založení Bolavce.